Všichni vás tady vítám, jsou rád, že jste dojeli v hojném počtu a předem, než vůbec začnu něco říkat a než vám něco, tak bych chtěl vyřešit jednu pro nás velice důležitou věc. Pro nás jednu velice důležitou věc. Říká se, že motorkáři jsou chlapi. Já jsem toho stejného názoru a chlapi jsou, dokazují to, jak to mám říct, že jsou chlapi. A proto, abych vám ukázal, že my motorkáři jsme chlapi, tak by byl strašně rád, kdyby za mnou přišel Bobek a kdyby za mnou přišel Káčko. Hned teď. Můžu vás prosím já zkrušit? Ano. Kdo od vás ještě přijede a nemělo večeři, ať se přihlásí u nás. Jo. Už to tady jistí. Jo, už je tady Jána Přihlásí. Zakopat válečnou sekeru a že už příští sezónu se budeme bavit jenom o motorkách, o ježdění, o babách. Nesmím, že to mám zakázaný. Vítek vám řekne, Leoš, snídaně, že to je to nejbližší, ne, hobby, nejbližší. Teď je zábava. Zhruba, já nevím kdy, ale během večera, bude ještě překvapení, od toho dostaneme tady na stůl nějakou porci, já nevím, pečené žeber by mělo být, nebo něco takového, aby jsme měli k tomu alkoholu něco na posledně. To bude tak vykrkla. Kolem desáté asi večer. Tak kolem desáté. To bude tak vykrkla. Tak, to je to nejbližší. Ráno je snídaně tady v 9 hodin. Pro ty, co brzo stávají, jak je uchylné míra 99 a tak dále, má smůlu, hotel se je zamčený a otvírá se až 7 hodin ráno. Takže rozcvičku jedině, když budeš skákat z okna. Tak. Jo. Takže hotel otvírají v 7, snídaně je tady v 9. A v 11.01 je odjezd od tohoto hotelu, ujedeme a kecám teďka Leošovi o trase bán, on řekne jak co, dobře, takže v 11 je odsud odjezd, v 9 je ráno snídaně, v 11.01 je odjezd. Oběd bychom měli být v 1 hodinu a je tam, máme tam nechaný čas do 3 hodin do odpoledne, ve 3 hodiny 3.01 je zase odjezd jako z té restaurace, kde budeme na obědě. Máme to, já nevím, pár kilometrů sem, přijedeme sem a pokračuje volná zábava. Večeře je zase 19 hodin 30 minut, volná zábava. V neděli je zase snídaně v 9 hodin. Až na pár výjimek, kde musí převlít v postele, ale to mě řekne paní provozní. To jsou asi dva pokoje. Pardon, se nikoho jiného netýká, že žádný honění v nedělu, že by musel vypadnout, já nevím, prostě až se zbalíte, tak můžete odejít. S tím honěním? Jo, každý den od 4 hodin odpoledne je tady otevřený bazén a ta velká vyzývka pro ty, co by se chtěli. Filo, Dan, Mephisto a tak dále jdou vždycky až nakonec, aby na nás byla nějaká voda. Jo, protože oni mi tam lezli, to vyšplouchne, to v prdeli, už jsme na suchu. Tak,
To je, kdo ještě, prosím vás, v tichosti, no moment, v tichosti, kdo, komu jsem ještě nevrátil zálohu a tak dále, tak přijde za mnou. Kdo nemá zaplacený zítřejší oběd, tak prosím vás, přijďte za mnou, mě ho zaplatit, protože já jsem slíbil, že nejpozději kolem 8, to už jsem přešvihl, to je jedno,